Zdravíme opět po roce čtenáře webuček.gamer.com. Opět jsme se sešli tady na místě v Kolíně nad Rýnem. Tentokrát to trošku dřív, protože nám začalo GDC, neboli Games Developers Conference, na kterém jsme a na kterém jsme sbírali spoustu důležitých poznatků pro vás. Kromě jiného teda organizace byla naprosto výborná a ještě asi bude, protože konference trvá ještě 2 dny. My z ní budeme přinášet různý rozhovory. Jeden se bude týkat poměrně zajímavého zařízení, který si vydobil velikánský úspěch na Kickstarteru. Další potom se bude týkat taky jednoho velkého hardwarového kousku zajímavého, který se jmenuje Toby a za kterého vám přineseme rozhovor zítra.